Ještě jednou krásný večer, vážení a milí přátelé. Vítejte u vysílání studia Lípa Praha Svobodného rádia. Od mikrofonu vás zdraví Iveta Richtaříková a možná jste si někteří z vás všimli, že jsem na poslední chvíli měnila název pořadu. To proto, že jsem měla připravený nový formát, ale bohužel kvůli karanténě nemůžeme v tuto chvíli uskutečnit to, co jsme chtěli, takže necháme na příští týden, nebo jak to vyjde, ten nový pořad, který jsem nazvala Lvy a lvice v srdci Evropy, o naší krásné vlasti a národu s láskou a špetkou astrologie. Máte se alespoň na co těšit, bude vás čekat něco nového. A teď se podíváme na dvě věci. Jednak na to, co se nevešlo do letem světem internetem, ale úplně na počátku pořadu na to, co se děje u nás mezi lidmi pozitivního. V první řadě je to soudržnost. Pochopitelně ne asi úplně všude, ale mezi mnoha lidmi začíná fungovat stará, dobrá česká soudržnost a spolupráce a schopnost si pomáhat vzájemně, na kterou jsme byli zvyklí. Stejně tak se začíná projevovat naše zručnost a schopnost improvizovat a schopnost vyřešit prakticky každý problém a situaci zkrátka a dobře, umět si pomoci v každém směru a v každém případě. Mimochodem, když jsme u toho, tak si vzpomínám na jednu takovou příhodu z let dávno, dávno minulých, to bude takových 30 let určitě, spíš 35 či 40, kdy můj švagr pracoval v podniku v Čakovicích, který měl název ZPA a tam se mimo jiné vyráběly počítače a v době, já nevím, v roce 1985 třeba opravdu jsme nebyli z hlediska výroby počítačů nikterak na špici, stejně tak jako celý socialistický blok, protože jak víte vy, kdo posloucháte pořady o koncepci sociální bezpečnosti a DVTR, tak sovětské vedení, lidově řečeno, zamázlo celou tuto oblast již v roce, já nevím, teď bych lhala kolik, jestli 1970 třeba, nebo možná ještě dříve, čili to byl opět záměr, že celý tento blok se nevěnoval tomuto směru vývoje a jak jinak byla to opět diverze od těch pátých kolon, které působily v Sovětském svazu a dozajista i u nás, tak ZPA tedy vyrábělo počítače, které nesly název SAPy a byly opravdu příšerné. Nicméně se spolupracovalo a spolupracovalo se i s Německem a to nejen s východním, tak tehdy švagr líčil, jak u nich byli na návštěvě západní Němci a že byli úplně vyvedeni z míry tím, že Češi jsou schopni na koleně, prakticky na koleně, udělat cokoliv a poradit si s čímkoliv. Měli hlavu zamotanou zaprvé z toho, že systém nějaký byl, pochopitelně v té výrobě, ale systémy byly od toho, když bylo potřeba, aby se obcházeli a byli úplně uneseni v kladném smyslu toho slova schopností našich lidí improvizovat. No a zdá se, že po velice hubených letech se schopnost improvizace nám Čechům začíná opět navracet a stejně tak, že se nám navrací i ztracená solidarita. Ten dělá to a ten zas tohle a stát jen kouká. Češi si šijí a rozvážejí roušky.
kvůli neschopnosti vlády zajistit občanům ochranné pomůcky, které by je i jejich okolí ochránily před nákazou koronavirem, začali lidé řešit nedostatek roušek své pomocí a pustili se do jejich šití. Roušky následně nabízejí těm, kteří nejsou schopni si je ušít sami, případně zajistit jinak. Jednou z iniciativ je stránka dameroušky.cz, která sdružuje jak ty, kteří roušky šijí, tak ty, kteří jsou například schopni poskytnout materiál na jejich výrobu. Lidé, kteří potřebují roušku, mohou tak najít ve svém okolí někoho, kdo roušky, ať už zdarma či za úplatu, nabízí. Registrovat se mohou rovněž odběrná místa, kde je možné si roušky snadno vyzvednout. Roušky či jiné ochranné prostředky jsou nyní povinné například při cestování městskou hromadnou dopravou v Praze i jiných městech. Jak se kabinet v průběhu času stavěl k nedostatku roušek a respirátorů, jsme popsali v samostatném článku. Vláda v pondělí vyhověla četným žádostem lidí, kteří jsou schopni roušky šít doma, a umožnila otevření galanterií a obchodů s látkami, kde je možné koupit potřebné věci pro výrobu roušek. Tak uznejte, že to je vynikající zpráva. Tam jde samozřejmě o roušky, ale to, co já tam vidím jako nesmírně cenné, je to, že se k problému stavíme čelem a začínáme konat. A že začínáme, přátelé, konečně zase tvořit. No a nejsme sami. Kdo myslíte, že také šije roušky a snaží se všelijak té situaci čelit? No samozřejmě naši bratři Slováci. V Kašově nebo Kašove šijí roušky a přijali opatření i v obchodě. Zemplínská obec Kašov v okrese Trebišov má přibližně 290 obyvatel. Její starosta Robert Katuš, nezávislý, pandemii koronaviru nebere vůbec na lehkou váhu a v obci přijal vícero opatření. Svým obyvatelům se, stejně jako i další obce, snaží zabezpečit roušky. Ty je už v obchodech téměř nemožné sehnat, proto je pro obyvatele obce nechal vyrobit. Jedna paní v obci se na to dala dobrovolně a zadarmo. Všímejte si, přátelé, dobrovolně a zadarmo, ale zatím má jen své zásoby plátna. Potom tady máme chalupářku, která šije plátěné bábiky, čili panenky, takže jsem ji kontaktoval a objednal jsem zatím 100 kusů, abychom měli na začátek pro domácí obyvatele. Objednal jsem i látku, abychom měli i do zásoby, neboť nevíme, jak se bude situace vyvíjet, vysvětluje Katuš. Další opatření ale už v předstihu začal řešit i v souvislosti s místními menšími potravinami. V sobotu přišla jen doporučení od starosty, ale od pondělka se do potravin už obyvatelé bez roušky nebo přikrývky tváře nedostanou. Už od soboty jsem řešil, aby lidé dovnitř chodili jen po jednom a čekali raději venku. My jsme malá obec, kostely a školy jsou zavřené, takže jediná možnost, kde se lidé setkají, jsou potraviny, řekl. Obec zabezpečuje pro lidi, kteří musí podstoupit karanténu, rozvoz potravin. Zavolají přímo prodavačce a obec se svou pracovnicí jim doveze nákup domů. Mohou toho využít i seniori, většinou se o to ale postarají sousedé, řekl Katuš. A opět, vážení přátelé, si všimněme té solidarity mezi sousedy. A co se nám tady i ukazuje, význam vesnic, význam venkova. A tento význam poroste a bude to tak, jak o tom přemýšlel jistě, když o tom také hovořil náš pan prezident Miloš Zeman, když ohlásil národní obrození, které by mělo přijít z venkova. A dál vybírám ještě z diskuze,
Jeden diskutér píše, člověk hned ví, proč má být na svůj národ hrdý. Naprosto souhlasím. Na západě kupují zlato a zbraně a u nás mouku a šijou roušky. Ano, i takový článek byl na Novinkách, jak to tam bylo, západ zlato a stříbro, u nás, že se kupuje mouka a paštiky a vůbec jídlo. A šijou se roušky a pak tam ještě byly USA a tam kupují zbraně. Čili všimněte si toho rozdílu v přístupu a zdá se, že u nás ještě lidé chápou, co je důležité. Určitě v tuto chvíli je důležitější mít jídlo než zlato a stříbro, i když samozřejmě v nějakou přechodnou dobu se třeba dá za to zlato, stříbro něco nakoupit, ale myslím, že tomu velmi dobře rozumíte, co nám o jednotlivých národech tento příklad říká. A je to opravdu plastické, USA zbraně, západ zlato, stříbro a u nás mouka, roušky, paštiky, kdo by nekoupil májku, když je tak jedlá, že? Další diskutér ze Slovenska píše, u nás ve firmě kolegyně zadarmo rozdávají roušky, které ušily doma. Měli jsme tu jednoho diverzanta, který jen šířil paniku a demoralizoval celou firmu. Poslali ho domů do karantény a k tomu samozřejmě smajlík. No, když toto čteme, tak se nabízí i úvaha o tom, jestli se třeba do budoucna ještě i spojíme. Podle mého názoru to bude nutné, pokud nebudeme chtít být spolknuti my Češi a stejně tak Slováci. A k tomu tady mám velmi krásný příběh od jedné paní ze Slovenska. Spojovat se určitě budeme. Včera k nám přiletěly bociany, tedy čápy. Jedna skupina asi 50 přiletěla ze západu a druhá z jihozápadu. Uviděla jsem spojení, ale ne to klasické, že se spojí při letu, ale začaly postupně vytvářet jakýsi vír a každý se připojil v kruhu, nikdo neletěl dál, musel se nejprve spojit do víru, každý si obletěl to kolečko a potom všichni vyrazili na východ. Nikdy jsem něco takového neviděla, vždy přeletěli okolo nás, ale teď se zastavili a ukázali spojení dvou křídel. Nepíše paní přesně, kde bydlí, ale je to jasné. Na Slovensko přiletěli ptáci, tedy čápy ze západu, to znamená od nás a také z jihozápadu. No a potom se tam různě nějak kroužili, spojovali se, jak to tady píše, v kruzích a potom odletěli na východ. Tak je to symbolické, bylo by to krásné. A opět, kdo studujete nebo alespoň občas si poslechnete KSB, tak víte, že by se mohlo jednat o takzvaný egregoriálně matriční jev, tak řekněme si kéžby, ale každopádně to musel být velmi krásný obraz. Zároveň je to krásně poetické a když už jsme u toho, tak mi dovolte vyjádřit naději a přání, aby i západní Evropa se vzpamatovala a šla společně s námi, se všemi, abychom šli všichni směrem k lidskosti. To by bylo krásné a myslím si, že to není tak nedosažitelné. Konec konců je tady Francie, kde bývala velmi silná komunistická strana, což sice má takovou negativní konotaci, ale prostě lidé tam zejména po druhé světové válce opravdu velmi obdivovali Rusko a chtěli ti obyčejní lidé také spravedlivou, sociálně spravedlivou společnost. Oni potom dostali
blahobyt větší, než byl v socialistických zemích. Víme proč. Bylo to proto, aby mohli postavit ty dvě strany, socialistickou a kapitalistickou, proti sobě. Kdyby nedali v kapitalismu lidem vyšší životní úroveň, tak by všichni chtěli socialismus, když to řeknu stručně a možná trošku zjednodušeně, ale ani ne tak moc, si myslím. Na druhou stranu je vidět rozdíl mezi námi a Západem, mezi tím, jak se chovají lidé tam a u nás, ačkoliv rozhodně i u nás mohou být a možná i budou problémy s lidmi. Někteří budou tak vystrašení, že budou také schopni všeho možného, ale poslyšte naprostou absurditu. Americká policie žádá koronavirem vyděšené občany: nevolejte na tísňovou linku, protože vám došel toaletní papír. Článek je z dneška ze serveru českávěc.com. Já jsem si nejprve myslela, že je to vtip, ale zřejmě není. Americká policie v Oregonu žádá veřejnost, aby nevolala na tísňovou linku, když jim dojde doma toaletní papír. Americká veřejnost je vyděšena rostoucím počtem nakažených koronavirem COVID-19 a také výpadkem základních hygienických potřeb v amerických obchodech. A o tom se u nás nikde nedovíte. Ani na Alternativě jsem si toho nevšimla až tady na České věci. Proto někteří Američané zoufale volají na tísňovou linku 911 a žádají policii, aby jim toaletní papír obstarala. Přátelé, to bohužel není žert, až se nějaký v uvozovkách intoš zase bude pošklebovat našim lidem, že nemožní Češi nakupují jídlo do zásoby, tak mu připomeňte, jak se chovají ti, ke kterým jako oddaný otrok vzhlíží. A teď naprosto nepochopitelná zpráva z Německa, ale tam už jsme zvyklí. Předáci německých církví požadují přijetí dalších stovek tisíc muslimských uprchlíků. Vedoucí představitelé německé katolické církve R. Marx, což je katolický kardinál v Mnichově, a Heinrich Bedford Strom, předseda německé evangelické církve, ostře kritizovali současný postoj evropských států k vyhrocené migrantské krizi na řecko-turecké hranici, kde se za pomoci turecké vlády snaží do Řecka proniknout další stovky tisíc v uvozovkách syrských uprchlíků z Afriky, Iráku, Afghánistánu a dalších zemí. Prý se jedná většinou o matky dětí a ty je potřeba přijmout okamžitě do EU. To sice silně kontrastuje s aktuálními záběry, které vesměs ukazují mladé muže vojenského věku, ale to předákům církví nijak nevadí. Přidal se i münsterský biskup Helmut Flototo, který je toho názoru, že Německo snadno zvládne dalších 500 tisíc muslimských uprchlíků. Německo je v současné době sice paralyzováno krizí kolem koronaviru a s tím spojenou hysterií, ale to prelátům nijak nevadí. Hlavně, že do země přijde víc muslimů, chtělo by se mi dodat. Co ale čekat od církve, kde v čele stojí lidé jménem Marx? Nebo tedy lidé, to je zatím jeden člověk, který, pokud tady vidím v článku. Dá se ještě katolická církev zachránit? Ptá se autor článku. Jinak ekonomické dopady této krize tedy budou velikánské, to je jasné, to prostě nemůže být jinak. Volkswagen, myslím, zastavil výrobu. U nás už Škodovka mladoboleslavská také. Nejprve Volkswagen, článek je ze serveru pravda.sk. Rozhodnuto, Volkswagen od pátku zastavuje výrobu po celé Evropě. Největší výrobce automobilů na světě na 2 až 3 týdny přeruší výrobu ve všech evropských závodech.
Takovýmto rázným opatřením reaguje německý koncern Volkswagen na vypuknutí pandémie koronaviru v Evropě. Ve většině závodů proběhne poslední výrobní změna v pátek. Vzhledem k významnému zhoršení odbytu a zvýšené nejistotě ohledně dodávek dílů do našich závodů, zastavíme v nejbližší době výrobu v evropských závodech našeho koncernu, řekl šéf Volkswagenu Herbert Diess. Ke konci tohoto týdne dojde k přerušení výroby v bratislavském závodě Volkswagen Slovákia a na čas skončí výroba i v české automobilce Škoda. Pod koncern Volkswagen také spadají evropské fabriky Audi, Seat, Bentley, Porsche, Scania, MAN, Lamborghini a Bugatti. Německá automobilka momentálně neví, jak v tomto roce ovlivní její podnikání vypuknutí celosvětové pandémie. Šíření koronaviru v současnosti ovlivňuje globální ekonomiku. Není jasné, jak dlouho to bude trvat, a proto je nemožné určit vliv na koncern Volkswagen, uvedl šéf představenstva Volkswagen pro finance a IT Frank Witter. Největší výrobce automobilů v úterý zároveň oznámil, že zisk jeho hlavní značky osobních aut Volkswagen v roce 2019 vzrostl, ale varoval, že tento rok bude velmi těžký. Pandemie koronaviru představuje pro nás neznámé prevádzkové, čili provozní a finanční problémy, uvedl Diess. Koncern momentálně obnovuje výrobu ve většině čínských závodů, kde mimo provoz i nadále zůstávají fabriky v městech Changsha a Urumqi. Skupina Volkswagen v úterý uvedla, že její provozní zisk za celý minulý rok vzrostl o 22% na 16,9 miliardy eur díky silnému prodeji automobilů s vyšší marží a nižším nákladům na emisní skandál. Ukázalo se tak, že Volkswagen vzdoroval v loni poklesu v automobilovém průmyslu, který snížil příjmy jeho rivalů. Pod loňské výnosy se podepsaly vyšší příjmy značek Volkswagen, Porsche, Seat a Škoda a návrat k ziskovosti společnosti Bentley. Prevádzkový zisk, takže provozní zisk hlavní značky VW před očištěním od speciálních položek vzrostl na 3,8 miliardy eur z 3,2 miliardy v předcházejícím roce 2018. Náklady na položky, jako jsou poplatky za právní služby a kompenzace v souvislosti s emisním skandálem, dosáhly v loni 1,9 miliardy eur. Jejich výška se oproti roku 2018 příliš nezměnila. Tento rok však hrozí, že stoupne, jelikož skupina je v rámci hromadné žaloby povinná vyplatit německým spotřebitelům náhradu škody. Volkswagen dále uvedl, že jeho dceřiná automobilka Porsche vykázala za rok 2019 nárůst provozního zisku o 2,4% na 4,2 miliardy eur. I zisky značek Škoda, Seat a Bentley, jakož i výrobců nákladních vozidel Scania a MAN, v loni stouply, ale provozní zisk dceřiné společnosti Audi klesl na 4,5 miliardy eur ze 4,7 miliardy eur předloni. Tržby divize osobních automobilů Volkswagen v roce 2019 vzrostly o 4,5% na 88,4 miliardy eur. Tržby Škody přitom stouply o 14,5%, ale v případě Audi klesly. Takže vidíme, kdo zase tu značku držel nad vodou. No, kdo jiný než smějící se otroci, možná plačící otroci bychom měli říct místo smějící se bestie Češi.
No a teď článek ze Seznamu. Motor české ekonomiky se zadrhne. Škoda Auto a další zastavují výrobu. Česká ekonomika dostane velkou ránu. HDP se propadne, mnoho firem se dostane do problémů, některé skončí. Škoda Auto, největší automobilka v zemi, zastavuje výrobu. A stejně se od příští středy zachová i kolínská TPCA. Ve středu ve 22 hodin večer vyjedou z mladoboleslavské automobilky Škoda Auto na nějakou dobu poslední vozy. Toto oznámení dostali dnes všichni zaměstnanci firmy. Nebudu to číst celé, jenom to, co je zajímavé. Ještě týden budeme vyrábět, naplníme sklady a pak to zavřeme také, takže ještě chvilku se bude vyrábět. Nikdo nemůže vyrábět tak, aby díly nějak recykloval. Tím, že máme i vlastní výrobu, znamenalo by to pro nás zavření poloviny závodu, všeho, co je pro automobilový průmysl, vysvětluje Kvido Štěpánek, majitel firmy Isolit Bravo, která patří mezi významné dodavatele do automotivu. Věří sice, že 14-denní výpadek nemusí ani menší firmy zlikvidovat, ale obavy má z následného vývoje. Je otázka, jak to vše pak zase nastartuje zpět a co to udělá s ekonomikou, jestli bude krize, dodává Štěpánek. Takže to je celkem jasné, že pokud zavře, jakože to pokud už tam není, už je to realita, pokud zavřou, nebo když zavřou automobilky, tak všechny firmy, které jsou na tento průmysl navázané a těch je u nás v České republice většina, tak budou mít velké problémy. Respektive velké problémy budeme mít všichni, či ještě jednou respektive velké problémy už všichni máme a budou se zvětšovat, bohužel. A teď bude hodně záležet na tom, jaké lidi mají rezervy a také, jak budou ochotni a schopni si vzájemně pomáhat. Je to opravdu složitá situace. Na jedné straně narůstá míra suverenity státu a je to potřeba tak, jak jsme o tom hovořili. Je to na poslední chvíli, než by nás schlamstla Evropská unie a to všechno, co s ní přicházelo a co s ní souviselo. Na druhou stranu ale se posiluje státní moc vůči lidem, ta opatření jsou opravdu, jak říkáme, potřebná z mnoha důvodů, o tom pořád mluvíme. Na druhou stranu jsou obrovská a tak, jak jsem to četla v jednom z těch článků v Letem světem internetem, tak by mohla taková opatření za určitých okolností a konstelace a cílů být i velmi nebezpečná. Prakticky by mohla vést k tomu, že bude lidem omezena veškerá osobní svoboda, pokud se bude chtít. A jak je vidět, tak lidé, pokud jsou vystrašení, pokud mají strach o své zdraví a životy, tak jsou ochotni akceptovat cokoliv bez ohledu na to, jak je to opodstatněné. V tuto chvíli si říkáme, že to opodstatněné je, protože potřebujeme dostat odsud ty, kteří nás vysávají jak upíři, ale důležité je, aby ty restrikce potom byly zase změněny na normální život. A znovu podotýkám a připomínám, že jde a půjde o to, a to teď několik let zřejmě budeme se muset naučit rozlišovat, kdy je potřeba jaký proces následovat a podporovat a kdy nikoli. My jsme teď hovořili o solidaritě mezi lidmi. U nás hovořili jsme o tom, že se začínají probouzet tvůrčí schopnosti
a také schopnost a vůle přežít a poradit si v každé situaci, ale na druhou stranu určitě je dost velký počet lidí, kteří jednají a budou jednat destruktivně a určitě se najdou i tací, kteří budou chtít z té situace co nejvíc vytřískat, ale doufejme, že takoví budou v menšině a hlavně, že ti ostatní, kteří se semknou společně, jim nedovolí parazitovat nebo vydělávat na té situaci. Každopádně v tuto chvíli se zdá, že přece jenom máme v sobě ještě určitý hodnotový systém, který nám umožňuje soustředit se na to, co je důležité a tím pádem jsme lépe vybaveni k přežití, protože, přátelé, poslyšte dnes na prvních zprávách. Belgie vybavila migranty rouškami, na vlastní obyvatele nezbylo. Před měsícem belgická vláda objednala roušky pro středisko Klein Castellier pro žadatele o azyl. Zároveň vláda v Bruselu říkala Belgičanům, že si pouze potřebují řádně umýt ruce, aby se uchránili před koronavirem. Belgická ministryně zdravotnictví Maggie de Blok je také státní tajemnicí pro azyl a migraci. Podle zprávy od Scepter de Blok zadala pro migrační centrum objednávku na ochranné roušky ve výši 30 tisíc euro. Současně de Blok a virolog Mark van Ranst říkali Belgičanům v televizních rozhovorech, aby nepropadali panice, protože pouhé mytí rukou stačí, aby se zabránilo infekci koronaviry. V neděli oznámila Belgie téměř 1100 potvrzených případů infekce koronavirem a belgický zdravotnický personál trpí nedostatkem masek. Aby se vyřešila nouzová situace, belgická vláda minulý týden objednala 5 milionů ochranných roušek od společnosti v Turecku, které měly být dodány nejpozději v neděli. Žádné roušky ale nedorazily a de Blok připustila, že je jejich turecký dodavatel podvedl a že šance jsou minimální, že by vůbec nějaké roušky obdržely. Belgie prochází skutečnou krizí, protože v současné době má na skladě pouze 500 tisíc roušek. Tak to jsou na tom ještě dobře oproti nám. Jako nouzové opatření vláda požádala občany, které vlastní speciální roušky s filtrem, tak asi ne které vlastní, ale kteří, vlastní speciální roušky s filtrem, aby je darovali nemocnicím. Skutečnost, že Belgie myslela na bezpečnost migrantů dříve než na vlastní občany, je ironická, zejména proto, že jak nedávno zdůraznil maďarský premiér Viktor Orbán, imigrace je to, co přivedlo koronavirus do Evropy na prvním místě. A vypadá to, že úplně nejšílenější situace je ve Švédsku. Švédsko přestane zveřejňovat počet lidí nakažených koronavirem. Považují čísla za nedůležitá. Zdroj Breitbart, článek vyšel na serveru v4novaevropa.cz. Švédský úřad pro veřejné zdraví se rozhodl přijmout novou strategii týkající se pandemie koronaviru s tím, že již nebude aktualizovat přesné počty infekcí. Státní epidemiolog Anders Tegnell tento týden na tiskové konferenci hovořil o tom, že zdravotnický úřad bude zjišťovat, které regiony jsou šířením koronaviru nejvíce postiženy. Už nebudeme diskutovat o tom, zda máme 458 nebo 562 případů, ale místo toho, jak velké části Švédska jsou postiženy a jak těžce, řekl Tegnell. Tohle jsou otázky, které budou pro odpovědi stěžejní. Nyní už není důležité přesně vědět, kolik lidí je ve Švédsku nakaženo. Tegnell také uvedl, že zdravotnický úřad očekává, že nyní existuje vysoké riziko rozsáhlé infekce široké veřejnosti, podle něhož by současné infekce mohly být špičkou ledovce a že by případy mohly být rozsáhlejší, než se dosud předpokládalo, uvádí
Afton Bladet. Švédské úřady vyzvaly k omezení shromáždění a událostí na méně než 500 lidí, aby bojovali proti šíření viru. Aome události zcela zrušil, zatímco jiní, jako například Stockholm Royal Dramatic Theatre, takže divadlo, Stockholmské královské dramatické divadlo, slíbili, že dění udrží pod 450 lidmi, včetně publika a personálu. Tento krok s výkony tvrdě kritizovala vůdkyně křesťanských demokratů Ebba Busch Thor, která na Facebooku napsala: samozřejmě není rozdíl mezi tím mít v hledišti 499 nebo 500 lidí. Riziko spočívá v tom, že se na stejném místě shromáždí mnoho lidí. V některých případech je to téměř nevyhnutelné, jako například ve veřejné dopravě, ale návštěvy divadla a další zábavní akce lze odložit. Stává se zvláštním, že se tato divadla zřejmě soustředí na omezení svých ztrát, když zbytek veřejného sektoru donutí omezit šíření infekce, dodala. Schopnost Švédska zvládnout velké ohnisko viru zpochybnil i bývalý lékař prevence infekce Staffan Silvan, který řekl, že prostě není dostatek prostředků na to, aby se s velkým ohniskem vypořádal. V současné době už mají naše nemocnice velké problémy s přijímáním a péčí o urgentně nemocné pacienty. Proč tato dezinformace o naší připravenosti? Tak vážení a milí přátelé, a tímto dnešní pořad, který je doplňkem k Letem světem internetem, ukončíme. Já vám děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer, ještě následuje příběh Jacka Londona, Tulák po hvězdách, tak doufám, že se vám líbil včera a bude se vám líbit i dnes. Přeji vám hodně klidu, hodně optimismu a víry v to, že se dokážeme spojit, že dokážeme tu situaci překonat a že dokážeme znova začít budovat naši krásnou vlast a potom jít cestou lidskosti. Jinými slovy, že se Češi vzpamatují, pochopí, jakým směrem je potřeba se vydat, a že v čele našeho státu budou takoví lidé, kteří nás povedou nikoli pod někoho, ale ke spolupráci s ostatními zeměmi do blokového uspořádání místo toho konglomerátu hierarchického, kde pro většinu našich lidí by nebylo jiné místo než místo otroka. Držme si palce a dělejme všechno pro to, abychom se z této nelehké situace dostali. Krásný večer.